Dobrý den, vítejte už u 3. dílu pořadu Probuďte se s hvězdou. A ptáte se, kdo je mým dalším hostem? Dnes má svátek Rostislav a proto bude můj host také Rostislav. Rostislav Ponožka. Prosím, pojďte sem. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste veleznámý snowboardista, skokant na snowboardu. Můžete nám něco říci o svých úspěších? Takže jak tady vidíte, jsem opravdu velký závodník, mám za sebou spoustu všelijakých závodů, skoků, triků, všecko jsem se to postupně učil. No až jsem se jako stal mistrem světa. To všechno jde samozřejmě vděčím svému trenérovi, je to typek. A kdo vám pomohl k tomu všemu se dostat? Měl jste nějakého... Tak byl to můj pes, budete se divit, byl to můj pes, protože jsem šel jako jednou takhle prostě ze školy, jo, do vás šel, a jenom vidím prostě psa na snowboardu, jo. Psa na snowboardu, jak si tak fičíš trádu, si to těma uličkama, no a najednou prostě vyletěl a skočil takový první trik, takže si znáte takový backflip, to je takový salto na prkě, tak vynálezce tohoto skoku byl právě můj pes. No tak to je velmi zajímavé. A ještě bych se vrátil k vašim úspěším a ukázal pár zde vašich úspěchů. Takže tady jestli se podíváte dobře, to je medaile z roku 1998. To jsem skákal na E-Style, jo, to je samozřejmě tohle bylo za první místo a toto za nejlépe provedený trik. Ano, a další medaile, nebo spíš pohár je tento, jak zde můžete vidět. Ano, nenechte se samozřejmě oklamat tím kopačákem, to bylo, protože během skoku mě samozřejmě trefil jeden z bláznivých fanoušků kopačákem do hlavy, takže jsem spadl, protože takový spíš za statečnost. No. Takže to je spíš takový pohár za legraci. Ano, přesně tak. Protože ke sportu spatřují samozřejmě porky a vtipky, takže... Ano, to ví každý. A no, já jsem vám chtěl poděkovat, že jste tady dnes mohl být, ale ještě to není samozřejmě všechno, že jo? Ano. Vy jste tak... Já prostě nemůžu, já si dojdu pro papír a tušku. Ano, tak běžte si pro papír, já vydržím. Tak já bych chtěl teda, když už tady není, tak popřát Rostislavovi, Ponožkovi, to jsem já, a všem ostatním Rostislavům všechno nejlepší k jejich svátku, až se jim vydaří a... Už ten to prdno. Já mám tučím posnout, to je moje. To je moje. Jo, pojď, když bys to chtěl. Děkuji a chtěl jsem vám moc poděkovat, že jste tady dnes mohli být. Já si to jenom bokem